To víc, vole. Nebudu už vůbec mluvit na to, jestli se to děje. Když to pak natáčí, ale se pak slyším, jak to probudu. Davide. No. No, prohrám. Hned tady na svoje. Jo? Super. Hada.
Necháte volního. Navazování volního hráča. Ještě. Lajna. Michal, musíš to vidět, že ty jde v té lajně. Dej mu to tam. Víš se přímo tak, já jsem mimo Dobré valo. Borci volají. On ještě utočí. Ještě to se otočí, je to zbrble. Dala, dala. Hej, Juro! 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 Posuňte to. Počkej, tam si to musíte přebrat trošku, tam stojíte zbytečně čtyři. Hej, Mir, hej! Juri, nechlapi tam! Nevadí, dobrý! Tam to kurce vidí, ale... To je jak vole Laďadlovou, tam čeho taky volají. A, vůj, šedívej se! Vyrazče! Kurva, to tam nestaví to auto do prdele. To je... David, no. Jeep. Oh, yeah.
Podržte ten balón! Dostanete to! Martine, pojď se pohlo, stojí! Hej, hej! Hoši, druhá! Díval se tam, ale to už není nikdo nemá! Hoši, to jsou vaši hráči! Hej, hej, stále! Vyberte to, kurva! Dada! Dada! Jste tam tři zači! Aj tam! Pomož mu! No, jdeš! Píča, píča! Lila! Tak to nedívej se kolem sebe. Pošel jsi toho barva na vrchu, ale nikde není pohyb. Jdeme na ten rok. Marfem, zůstaň tady. Včera, Kovle, ty jsi to viděl, že? Tu fotku, víte, toho Flaminia s tím rovným. Flaminia a Rumi, vole, tak jste ji uvedla. Vedle sebe, pičar, má tu challenge, ne, vole, jedno si, já pičar, byl sám, tak to mu, vole, má dvou výzor, že on to pičetá, tak stojí vedle něho, tak si to říká. To je ono, kluci, jsem důraz, jsem to bránu. Dobrá. Magoši, a pojďme, pojďme. Ale hrajem pořád, hrajem pořád. Kůj, bojujeme, na plno, pořád. Vyběcháme jim. Zkuste ten balon dát vzadu. Hej, můžeš! Tak to kopne třeba dole, a ne naprostřed, ne doprostřed, protože s tím nikdo nikdy nic nemá. Protože to popotáhlo vyšší, je to popotáhlo. No, je to mokrý, jako ten, ale i když se jde. Já si to zastavím a nemám to nakopnit. Pozor, ať nehrajou, pozor, ať nehrajou, hej! Pozor na nějakou otáčku pro mě. Dobrý kravčí, dobře.
Pojďme! Záda! Pojď Honzo, pojď Máš! Ještě, ještě Honzo! Pošli mu! Tady, tady pozor! Tady tam! Dobrej! Dobře! Škoda, škoda tady toho! Honzo, dobrý! Pro sebe. Kurva! Dejte si to do nohy! Proč tam to je všecko na náhodu, vole, to je... Posluvej! Pojď Mari, Mari, pojď! Pašo! Už! Bravo! Jde na té odrazce, když jde záda. Pan vzduch. Pojďte do díry! Dej to tam už! Dobře. Dobře jste to sehnali! Tam musíš jít potom ty, Kelaně. Tam stala díra, vidíš? Otočme se na balón! Zajda, dejte si hned balón! Zajda! Kolejně! Vole, stojíš! Je přes prostředy! Hoši, hoši! Nebudu hrát, hej! Pojď pořád, rozběhni to. Pojď Mášo, pomoď nám! Zada! Pojď! Pojďme do hry! Navče nevyplatil by si tu statu. Já mám ho doma, ale... Vezmi vyrysovaný pizza, jak to držíš tady hodinu a půl. Máš to, sám, sám! Urazo! Nemůže! Pojď první, zbírej! Zada! Pojďme mu! Jdem to tam!
prostě, ale. Kurva, Mášo, ty. Mášo, něco vymyslete! To nebyla přirálka, to nebo nic. Se tam do ty lény! Pravou stranu. Rád? Ten defok jsem se zastavit. Čistě, Čeluš. Pojďte. Peťo, máš! Víte, že ztrácíme. Sam. Šišák, Vyšák chce do nohy. Takže musí někdo proti němu jít. Vyšák, jdu forý, kurva. Vyšák, nevadí. Čekej. Protože my nedáme tři přírávky za sebou. Chceš mi? Pojď. Jakob, ty to neteš. Pojď mu v lajně. Sám na ruky, sám. Jsi to přesněj! Máte na to čas! Pak se honíte zbytečně! Kašpi, kde? Počkal, tak to přesně nahraje. Říkám, že? Na to čas. Pojď si, jo, tělo, ale. Se.
Ale tady, tady, Juro! Juro! Posuňte to, pojďte, pojďte, posuňte to, pojďme! Juri, stavej, pojď, pojď nahoru, Juro! Rajo, rajo! Katy, Katy! Nelezte tam do jedné lajny, nelezte tam všichni! Maro, pojďte tam! Na jistotu trošku ten balón si dej ty! Zajdou, to musí být přesný ten balón. Mášo! Vysadil ten balón. Pojďte, pojďte Miro, pojďte vez balóny, pojďte! Pojďme, pojďme zpátky! Proti hráčovi a čemu nahrát? Já neproti němu. Ještě! Pojď mu, Tome, pojď po lajně, kurani. Ty už musíš být našláplej tady po té lajně. Tome, jde ti do lajně. Tam! Ale to meta musí někdo jít, aby si to nemohli zpracovat. Pojď. Oni to mají tak jednoduchý. Čistě. Pasalo. Pojď Mášo, pojď. No jděte někdo. Dobře. Dobře, já se musím jenom nabídnout do nohy ten balón. Neukazujte, jaký máte číslo na zády. Nikdo. Kluzme, hej, přestupem, pojďte kluz. Zůstaň. Radíme. Vím, tady musíte s Honzou pomoct, když oni tady dostanou balón a vy stojíte za něma. Tak jim tam jeden tam musí jít, aby to nemohl zpracovat. Dodej. Prostě to není o tím, že budu stát.
Hej! Dobře. Zarevaš. Pojďte už jeden! Vašo, ale bojuj na ten balón! Oši, přebírejte ty hráče, Tome, pomož nám! Ty pičo, matka! Karta, mě to nezajímá, že tam bude pozdě, ale kort... Kurva, co se tam furt dubete? Píče, to jdete hned! Pojď na ty Juro! Juro, víc, Juro! Otoč! Hej, Peggy! Dobré balon! Jo! Ráj, furt, pojďme! Pojď Tome, ty musíš víc tady jezdit po té léně! Pozemí hraje, pozemí Peťa na potosvětku. To je ono. Kému? Pojď Tome, uvažme zelení. Dostaněte to! Karty za to. Juro! Hej, stojíte všichni v jedné lajně! Odmahor! Vyskoč, ale Martine, ty se tam krčíš. Radíme! Posuň se tam, Radíme! Víc do klidu tady! Jste si ty hrátky. Otoč se s tím! Už si trošku na jistotu hrajte. Pravák! Vy budete zavolat ty balony, Lacino. O který potom bojujete. Sam, pro sebe! Zara! Sam, prosím. Zeka, ty dobře! Bez faulu! Bez! Jenom stůj! Stůj! Kurva! Chod, jenom stůj, vole! Lidu!
Kurva, posuňte to tam! Pojďte mlátit těma hubama. Pomožnej, pomožme! Udara! Musíme to přestít. Dejte si nad tím záležet na těch přihrávkách. Juro, ty si pomož tím lišákem, já jsem vydáčem. Kido, otaž to, otaž to. Tam ne, nechoď, nechoď, Jaffi, čekej. Tam ať hraje. Máš tam, tam, tam. Tam, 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 tam. Pojďte, kurva, jako toho prostředka, tady máš naláně Volnýho. Pojď rád. Haro, toď máš Tomáša Volnýho úplně. Ty to jsi do středu. Pojďte. Pojďte. Neproti. Nechoďte tam všetci už delajní. Jura do nohy. Dališáka, to máš. Máš ho nevrátí mu. Hej. Miro! Malizára. Pojď! Někam!
Já si prdel, vole, chci vzát podlou z Čech. Já to můžu. Dobře, jedinou, dobře. Za mě. Jo, byl v pohybu, vole, už na něho rychle. Čočelová možná listka, vole. Výborný. Boď mi mu to nožem, vole. Vemte ten balón a běžte s tadyma pryč. Nemám tady rybičku, že mi to podlobně zvedl. Nedává kvůli. Zachalujem. Zdáme na druhou. Pomáli na něho. Radio krásně nality. Super. Paráda, chlapi. Leo. Leo. Už jsem to psal za značkem. Ale my na ten gol čekáme. Pojď, pojď, hrajem. Pojďme, pojďme, hrejme! Jsou kouplany, ty jo, hrejme, ty jo. Jsou piče, můžu. Vykvala, ty pak se vyhací na lice. Jo, žijte! Sám, škám si stává! Žu! Zerinko! Zeru! Daj! Ale nenechávej toho Mirka tam. Pojď, Katy, Lišák, pojďte, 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 kouky, pojďte do toho, no, to je hrozný. Pěkně Boža teďka. Michal, Michal do balonu jde, Michal do balonu musí jít. Pojďte na špičky, pojďte, nestojte tam. Sedmička, úplně volný, nejvyšší frajer. Pojďte proti, pojď proti, Michališ. Dobře, Božo. Pojď proti, rychlejš! Bojujem! Pojď, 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 pojď! To už není moc výhoda, když se s tím vrátí. A jo, jako to je. Ježíš, on nebude dát! Vy jste to vás úplně! Je taková škoda, kurňa. Tomele, nemá veďte rukama, začněte hrát! Jo! Ty, Míšo, lepší to rozhrávku! Pojďte, pojďte ještě, pojďme! Pojďte, přeberte si, přeberte se kolem sebe! Katy, 8 za mnou! Pojď, Juris, pojď ještě, pojď, Juro! Dobrý, klidu! Klidu, klidu už! Je to!
Plíž někdo?